věří, že se nepotážu se zlou. Malý koktejl, když nabídnu vám, avšak máte-li mě za povahu vlezlou, rád čelil bych těmto pomluvám. I když možná se na chvíli vnutím, je to možnost mě nebrat či brát. Vždycky můžete mě poslat s prominutím tam, kam neodchází nikdo rád. Osobní deník Hvězdné datu 8472. Dívám se zpátky na posledních několik týdnů, musím se divit, co všechno zajímavého se v mém životě událo. Dostal jsem totiž vytouženou pozici prvního důstojníka na palubě USS Enterprise vlajkové lodi flotily a zatím si užívám chvíli klidu na stanici Dalekopolu. Odtud již brzy vypluje má nová loď na svou první pětiletku. Jak však zpětně zjišťuji, mnohem větší změnu v mém životě způsobil úplně jiný, na první pohled ne tolik významný fakt. Najel jsem si Androidího sluhu. Ačkoliv se to může zdát divné, nenechal jsem se spoutat konvencemi. Datonin, tak se jmenuje, hledal místo za podmínky, které jsem mohl přijmout, a jeho vzhled i kolektní vystupování se mi velmi zamlouvaly. To jsem však netušil, jaký dopad bude mít můj nový společník na běh věcí. Náš příběh začíná v baru na Dalekopointu při obvyklém posezení Jen Jordi Mahoře. Jaká příležitost? To je ideální věc, to je ideální. Mluvíte o pajsových kosoštěvcích nebo o torpedování morských dětí po tomu? Vy máte smysl pro humor a to mě těší. Upřímně řečeno, že si vždycky spíš myslel, že jste mohla. A ej, a nejste. Povídám na tohle téma jednu moji malou teorii. Lidstvo, kam počítáte vás, exáky a všechny žijící bytosti, rozdělit rozdělit do tří skupin podle následujícího schématu. Společenská místnost, člověk a zavadatel. Prosím. To máte tak. V první skupině máte bytost bez fantazie, bez tolik po dynamice a bez smyslu pro humor, která se v poloprázdné společenské místnosti dovede tupě dívat na hromadu klidů, jak první třeba celý den. Druhá skupina bytostí se baví představou, co by se dělo, kdyby někdo z čisté jasna vstal a začal těmi koulemi chlupů ostatní návštěvníky bombardovat. Třetí skupinu lidí láká zmíněná sestra, že stanou a uskuteční. Takový lidé pevní věří neexistují. A kam byste potom zařadil za to jinak? Pane, dovolí se vám oznámit, že jsme byli převeleni. Sloužíme nyní na Vojčinu na věřní plání. Modrán Velka, přeji vám příjemný den. No tak, Modrán, co tak? Hodilo by se mu, kdyby kouda. Mohlo to být i horší. Ano, mohlo místo tryby někoho trefit tou krabicí. Ne, mohl říct, že sloužíte v Borském půlu. Při pomyšlení na nového loku tam je docela mrazí. Snad si opravdu nemyslíte, že mluvíme vážně? Myslím, že doktorka Krašerová má značné konexe na letelství a že se bude chtít bavit každého, kdo by stál mezi ní a velení nad enterprise kapitán. Ta by to dovedla za ní. Měl byste se za kapitána Picardem vydat, je teď na dovolené. Půjčil jsem mu svou solární jachtu. Ostatně se na ní také pojedu podívat, můžete si teď přidat. Bude to příjemný týden. Děkuji za nabídku, ale to nebude. Nevěřím, že by se něco mělo stát. Nestavíte si ještě u mě v kajutě na sluníčku? Podivuji se vašemu kontroverznímu chápání ve smíru manéry. Brko všichni věříte, že měli jste post a kterou ráno musíte jít odpoledne. Tak či tak, prosím, jste rozmyslel dovolenou, dejte vědět. Díky, mějte se. Thank you.
Pane Rejte. Je, dobrý den, co pak se vám stalo? Pane Rejte, já jsem vám upekla tady pár jako brvých kovlíčků na cestu. To jste hodná, paní Kvinanová. Ale na jakou cestu? No, ten pán, co vám říká vaše blahorodí, syre a gule, ten pán na turnín říkal, že přijedete na dlouhou cestu do toho takhle. Nebojte se, paní Kvinanová, já vás dám takhle na tu pošlu pohlednici. Vážně? Sporgen. Myslím, že bych měl začít uvažovat dovolené. A na Turnínem odjel na, za kapitánem Vikádem na Jordiho jachtu. Nutno podotknout, že Jordi byl předsedou Rady Federace pro solární energii, členem klubu Přátel slunce, zakladatelem svazu fotovoltaických inženýrů a vůbec členem jakékoliv organizace, v jejímž názvu bylo slovo solární či sluneční. Prý když si navrhl program kompletního obestavení země solárními kolektory. Kdyby se tomu tak stalo, sluneční paprsky by na planetu vůbec nedopadaly a museli by na pohled posílat transportérem. Ostatně, každý ví, že ke své slepotě přišel již jako dítě upřeným zírání z orbitální stanice do sluneční korony. Nelze se tedy divit, že jeho jachta byla kompletně a pouze na solární pohled. Což je v dnešním vesmíru již kuriozitou. Musí se uznat, že když je trochu archaická, je Jordiho jachta skutku luxusní. Navíc krásná s kapitánem trochu času a snad zadání tomu převelení. To by bylo pouzbudivé, pane. Kladem Delta oblívá nebezpečným zářením, poškozujícím lidskou psychiku. Mimochodem na Turnín, v poslední době se mě moji přátelé ptají na podivné věci. Například chtějí, abych jim vyprávěl, jak jsem s jedinou lodí porazil eskadru romulánských barbarů. Nebo jak jsem skolil borgského vojáka stativem holokamery. Minulý týden mě admirál Johansson požádal, samozřejmě velmi diskrétně, jestli bych mu neprodal čelní výrostek Jem'Hadar. Když jsem se mu omluvil, že žádný nemám, prosil mě, abych na něj pamatoval při své příští výpravě. To je zajímavé, pane. Já nejsem lovec Borgů, ani Romulanů. Jem'Hadarů se k smrti bojí. Byl bych rád, kdybyste mé přátel okolí o podobných nehoráznostech již déle nepřesvědčoval. To bude těžká věc, když dokázali uvěřit, že jste získal všechny tyto medaile za svá tažení. To snad není možné. No dobrá, teď už s tím nic neuděláme. Ostatně, proč jste to vůbec dělal? No, zmínil jste se, že byste byl potěšen, kdyby o vás nebyla zájem ona dáma, se kterou jste se seznámil na Betazedu. No, a musím vám říct, že se ano, že se ne, snahy nebyly účinkem. Doslechl jsem se, že by se s vámi opět ráda setkala, dokonce za tímto účelem přijela místo lodního bratska na Enterprise. Vážně? No to je ovšem výborné. Děkuji za to, Nine. Nakonec možná nebude na škodu, když před ní občas zmíníte, samozřejmě pokud to vyplne z přirozeného běhu konverzace. Jak jsem se tančil, on nezachoval hrdinsky. My se vrátíme na loď, naslyším si nějaké příběhy a chování do Brdova. To nemůže věcí uškodit. To nemůže.